vás naše videa a dneska budu tady do rozpadliny, kterou už tě vidíte za mnou. Už jsem natočil nějaký videa a ty byly úplně na hovno. A to jedno. Tohle bude prostě rozpadlina, mám tady sebou tohodle. Bunny, dar. To je ten z bývalý školy, byl takový kámoš, teda tam no, přišel tak nějak nově, no. A tak už je to kámoš. Tak myslím, že se na to asi můžeme vrhnout. No, takže teď už jsme se přemístili pár metrů zpět a vidí to tady takový hovno, který jsem právě rozmrdal. Ne, když jsem právě šel vyprovit ještě jinýho kámoše. Nebudu to okecávat a jdeme dovnitř. Takže právě se nacházíme v budově. Tak jdeme na to už. Zvuky, tak to nevím teda. Zmoušel. Ty vole. Máma, kdyby tohle viděla, vole, tak jsem mrtvý, kámo. Ty vole, to je ta voda, kámo. To je i tvoje u hodně jiných kanálů, o to jedno. Jdem? Jo. To tam je kapil, kámo. Běž, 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 běž. Kámo, kámo. Jsem to jenom zdálo, já nevím. To je fakt creepy tohle. Asi dolů. Tu, tak jsme z toho celkem postraní. Čekal jsem tohle. Tohle fakt creepy, kámo. Tak. Tak tady ta budova je vážně hustá. Kouk jsem tady byl párkrát, ale nebyl jsem jako nahoře. Jako byl jsem tam z té druhé strany nahoře. Je to fakt creepy. Tohle tady nebylo, kámo. Jsou tady věci, které tady nebyly. Tak právě jsme se přemýštili ven z této budovy. To je vážně hustý. A tohle bude konec dnešního videa. Takže čus! Zdar. Zdar, kámo.